Čauky, já jsem Naiv a vítám vás od dnešního videa. Dneska si zahrajeme Dress to Impress. Já jsem tuhle hru nehrála, když byla populární, já jsem ji hrála myslím jednou, jako jedno kolo, ale moc mě to nebavilo, ale teď jsem si řekla, že ji zkusím s váma. Takže pojďme na to, už tady máme to téma, tak kde je třeba nějaká, jo, tady si můžeme vybrat barvu pleť, tak já si vezmu třeba tuhle, to je dobrá. Jo, tady jsou nějaké věci na hlavu, aha, já bych třeba nějaký vlasy, kde vezmu vlasy? Mně to tady přijde takový chaotický trochu. Jo, tady můžeme udělat obličej, takže jdeme na to. Jo, můžeme mít tenhle. A ono už to skončilo, já jsem nic nestihla, já bych potřebovala víc času. Tohle je ještě hezký, tomu dám 5. To se mi líbí. Wow, hustý. Ale úplně mi to nepřijde jakoby na to téma, jakoby koncertní noc. I když jakoby celkem jo, ale ty křídla mi k tomu jakoby sedí, ale úplně se to podle mě nehodí k tomu tématu. Tak tohle se mi na to téma vůbec nehodí. Ta barva je taková moc křiklavá, takže bych tomu dala takový 3. Oni jdou 2? Když jdou 2. Dobře, tak budeme hodnotit obě najednou. Mně se to mega líbí, takže já dám 5. Mega se mi to líbí. A nevím, proč šly 2, já to nechápu. Jo, tady můžeme dělat nějaký pózy, takže ty jdu já, takže dělám tuhle pózu třeba. Já jsem se na sebe nic nestihla vzít. Tam toho má hodně málo. Ale mně se to mega líbí, takže jdem klidně 4. Ještě kdyby dala obličej, tak by to možná bylo lepší. A nějaký šperky bych k tomu dala. Tak, už se to jde vyhodnotit. A vyhráli na 3. místě jsou ty 2, co šly ve 2. Na prvním je ta s křídlama a na druhém je ta, co šla úplně první, ta, co se mi líbila. Tak a teď musíme asi počkat na další hru. Tady nějaké kluziště, tak můžeme sprojet. Mám dobrý brusle, jakože. Tady je to krásný. A proč je to ještě vánoční? Moje videa už nemají být vánoční. Tak jo, máme téma něco jakoby Labutí jezero. Asi myslím. Takže co můžeme tady dát? Jo, tady jsou ty vlasy. No a konečně jsme našli. Tohle z té čarodějky. Na Labutí jezero by se podle mě hodily tyhle vlasy. To jsou mega hezké. Ale dala bych je světlejší. Takhle bych to dala. Ty jsou mega hezký. Obličej změníme. Třeba tenhle. Ten je dobrý. Tak já mám tenhle. Chci tady vybrat nějaký šperky. Mně by se k tomu hodilo tohle. To je takový decentní. A ještě nějaký oblečení by se hodilo. Jo, to můžeme vybírat tady. Že boty bych dala třeba tyhle. Jsou dobrý. Tam je černý. A šaty bych dala nějaký takovýhle třeba. A teď by se mi přesto hodil nějaký kabát. Jo, tady je pánc. Jo, přesně tenhle. Co měla tam ta holčina. Jsem bych nechala takhle. Dáme i tohle. A na boty dáme tohle. To je skvělý. My můžeme udělat i nehty. Tak to je mega hustý. Co to je? Co to je za nehty? Proboha. Tak to bych si třeba nedala na moje. A tyhle vypadají v pohodě. A dala bych nějaký do červená, možná takhle jako trošku do černátá. Tohle mi přijde hezký. Ty nechty jsou mega hezký. Takže asi takhle bych to nechala, nebo já se jdu podívat, jestli ještě na něco nenarazím. Tady bych k tomu ještě přidala tuhle sukni, ale ta sukně mi k tomu mega jde. Tak takhle už bych to asi nechala, protože se mi to líbí. A mně přijde, že tady těch věcí je hrozně málo. Třeba my jsme vždycky s kamarádkou hráli Fashion Famous a tam toho bylo hrozně moc. Tady je hrozně málo těch věcí, mi přijde. Už se jde hodnotit. Tohle vypadá mega hezky. Tak to je hustý. Takže ty bych dala 4. Můžeme si připravit pak nějaký pózy. Oni jdou zase 2? Proč chodí ve 2? Já to asi nechápu. Ale jakoby jo, jsou hezký. Akorát tahle se mi líbí víc. Takže jim dám 4. Ale cením ty růžový vlasy. Tohle je zase do modra. A mně se to vůbec nelíbí. Takže ty dám asi jako 3. Jakoby svým způsobem je to hezký, ale mně se to jako moc nelíbí. Já jsem hrozně mírná na všechny lidi, který hodnotím. Já jsem strašně mírná. A teď už jdu konečně já a jdeme to nějak zapózovat. Tahle má spíš jakoby do města mi přijde, že to je takový městský outfit, takže dávám 3. Ale jako jinak to má hezký. Tahle to má hezký, ale taky mi přijde, že to je spíš do města. A vůbec se mi k tomu nelíbí ty nehty.
takže 3. To nemá hrozně dlouhý a vůbec se mi k tomu nelíbí ta fialová. Kdybych dala třeba spíš jako nějak do hněda, tak je to hezčí. Tahle má zase moc jako fantasy, ty křídla, nevím, co mi to k tomu nejde, ale také jí dám 3. Jo, vyhrála to, co se mi líbila na začátku. A to s těma křídlama je druhá, cože? A já jsem byla poslední. Co? Proč to nebylo zase tak hrozný? Jakože to bylo celkem hezký, ne? Jo, no nic, jdeme čekat na další hru. Tak, už jsme ve hře a máme téma fast foodový masko. To je hodně zajímavý téma. A vůbec nevím, co mám být za maskota. Já zkusím udělat, já vůbec nevím, co mám dělat. Já si dám třeba tyhle vlasy, ty jsou hrozně crazy. Takže ty si dám a dám si je, já si nechám ty červený, ale chci dát pryč ty vlasy, co už mám. Nevím, jak udělat, jo. Takhle, mám ty vlasy. Jdu si dát pryč všechny věci, co jsem měla z toho minulého outfitu. Jdu změnit make-up, ten bych dala třeba tenhle. Jo, to je dobrý. Já absolutně nevím, co mám jako to, co mám jako dělat. Já prostě dělám jako co nejvíc crazy. Teď bych dala tuhle, jako opálená. Tak a teď určitě nějakou tuhle věc, tohle se k tomu nehodí. A co třeba uši, tak ty jsou geniální. Já dám takhle černý uši. Tak takhle jsem si vzala sukně a křidílka. A tady jsou nějaké věci, jo, já se vezmu tyhle ty roztleskávačský věcičky. Ty třásně, já nevím, jak se to jmenuje jakoby odborně, ale prostě tyhle ty věci na ruce, chápeme, víme co. Si vezmu tyhle ty boty třeba. Já to ladím tak jakoby do té červený, protože já prostě nevím, co s tím mám dělat. A ještě nějaký tričko by to chtělo. Si vezmu třeba tohle. To je mega hezký. A náhrdelník ti přidáme. A ty uši tam, ty jsou geniální. Tak ještě jsem tam přidala silonky, takovýhle čtverapý. Takže i bych řekla, že to mám asi dobrý. Ještě na manikúru bych mohla, jo, ale ono to stejně není vidět, takže to není nutný. Kde vzala ten WhatsApp? Kde ho vzala? Tak kde první? Je to stejná, podle mě, ona to pořád ladí do modra. Jde mi 3 hvězdičky. A mně přijde, že má pořád stejný vlasy a boty. A teď jdu já, to musíme nějak zapozovat. Tady přišla nějaká šmoulinka. A to se mi moc nelíbí, abych pravdu řekla, takže ti dám 2. Tady jde další. A ta je do růžová. A to vypadá celkem dobře. I si ji dokážu jakoby představit nějaký třeba reklamě na jídlo, nebo si to toho maskota. Tyhle jdou zase ve 2 a ty úplně jako nevypadají jak fast food maskot. To dám 2, protože podle mě nedodrželi téma. Tady je další holčina, ten má stejný vlasy, jak jsem měla já. Ale vůbec se mi to nelíbí, takže jí dám 2. Hustý, tam ona může i plavat takhle jako. Hej, tak to si příště beru, ale beru si to na každý téma, co bude. Je to hustý a to se mi líbí, takže ti dám tak 4. A vyhráli tyhle ty 3. Ta na 3. místě se mi vůbec nelíbila třeba. A já jsem byla předposlední. Se lepším. Akorát, že předtím nás bylo 7, teď nás bylo 8. Tak nevadí, no. Mně tahle hra prostě nejde, přijde mi chaotická a víc se mi teda líbilo to Fashion Famous. A nebo to je tím prostě, že já jsem z té staré generace Robloxu prostě. Takový ty staré hry prostě. A to Dress to Impress je prostě poměrně nový. A no, takže si myslím, že to bude tím, že prostě na to nejsem zvyklá, že se mi víc líbilo prostě to Dress to Impress. A ještě dáme teda poslední kolo, si zase všechno odstraním. A téma máme jakoby slunečná dovolená, dejme tomu. Nebo jako prostě prázdniny, prostě chápeme, jo, chápeme se. Víme, co myslím. Takže to bych si dala nějaký jakoby jemnější make-up. Mně se líbí tenhle, ten bych dala, ten se mi k tomu hodí. Teď si jdu dát barvu kůže trošku tmavší, protože opálenost, že jo. Takže mám tuhle, tak já dám asi tuhle. Ta je dobrá. Tak a teď musíme nějaký oblečení. Vezmu kraťasy tyhle, ten je do modra. Nebo ne, já si vezmu něco jiného. Nějaký šaty. Tamhle ty vypadají dobře. Musíme si vzít každou část. A dala bych je nějak třeba nějak do fialova takhle. Jsou to stejné barvy? Asi jo.
dejme tomu, že jo. Tak aspoň nějaký brýle by to chtělo. Tyhle jsou dobrý. Tak, boty, nějaký letní, tyhle ne, nějaký jiný boty. Teď si jdu vybrat vlasy, pak vybereme to ostatní teda. Dovolenou by se mi hodily nějaký copánky třeba. Jo, tam byl nahoře někde dobrý. Už nevím, jo, tady ten se mi mega líbí, ten účes. Takže do mých světlejší, měla bych ji takhle. Tak, mega dlouhý copánek. Našla jsem dobrý boty, ty se k tomu hodí. A teď si vyberu něco, nějaký šperky, jsou nějaký náramky, co bych k tomu ještě přidala. Asi zmrzlin u tebe se hodila. Tak, nechám to v těchto barvách. A ještě si dám na břicho tenhle šperk do stříbrna. Tak, dala jsem stříbrný tenhle ten šperk a ještě změním barvu u tohohle náramku, aby to ladilo k tomu. Jo, vypadá to dobře, je dobrý takhle. A už jsme to akorát dodělali, takže jsme to stihli tak akorát. Tahle holčina mi přijde, že nedodržela téma, že to je spíš nějaká zpěvačka, takže jí dám 2. Protože téma bylo, že jo, slunečná jakoby dovolená a teď jdu já, jsem nějak zapolzovat. Jsem odešla a teď je tady nějaká růžová holčina. Na mě má zase strašně dlouhý nechty, jo. Ale jinak má jako celkem dobrý, takže ty bych dala 3. Aspoň se jakoby podobá tomu téma. Tahle to má celkem dobrý, akorát má nesladěný barvy, takže jí dám 3. A ještě bych dala nějaký kratší kalhoty. Když má jakoby klobouk takhle a i brýle, tak mi k tomu nejdou úplně ty dlouhé kalhoty. Jo. Tahle to má dobrý. Tak ta to má hodně dobrý, ta hodně dodržela téma a dala bych jí 5 klidně. Nemám s tím problém, že to plní takový to... Tímhle outfitem si představím prostě noční procházku někde prostě u pláže, jo, do restaurace, nevím. A tohle jsme třeba vůbec neví, co to je. Jako ty vlasy? Co má s vlasama? No to v tom stínu. Jo, aha. Jo, tak ale to není zase tak špatný, takže dobrý. A dodržela téma. Cením. Tak tohle to má taky dobrý. Taky dodržela téma. Ale ještě bych to dozdobila nějakýma šperkama, takže jí dám 4. Tyhle jdou zase 2 a tohle má ocas zase. Nebo to vlastně neměla tahleta předtím. Ale mají to docela dobrý, ale tohle to mi nepřijde jako moc sunny action. Ale tohle jo. Tak tahle nedodržela téma. To fakt jako není, ale má to hezký, takže jdem 3. A vyhráli tyhle ty 3. Tahle nevím, proč vyhrála, protože tato vůbec nemá jakoby sunny action. A já byla zase poslední. Co se vám nelíbí na mých outfitech prostě. To nebylo zase tak hrozný, ne? Je to celkem dobrý. Jako, proč jsem byla poslední? Tak jo, já se tady s váma rozloučím. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak budu samozřejmě ráda za like, odběr a když mi napíšete nějaký krásný komentář. Já se s vámi loučím a u dalšího videa ahoj!